čau, vítám tě u nového videa. Právě teď sedíme v Otálovce, za kamerou je Nilča. Jedem do Kopřivnice, protože zítra budeme jezdit, je tam trénink. Tady tam jenom teďka postavit trať. Strašně se těším, já si myslím, že všichni se strašně těší, protože jsme letos pořádně ještě nejezdili. Podle mě to bude strašný masakr. Dokonce dorazil i Dory a Dory bude zítra zkoušet driftovat. Takže uvidíme, jak mu to půjde. A co ty, Nelly? Já se taky těším. Ty budeš taky zkoušet driftovat konečně? To nevím, spíš budu držet kameru v ruce. Spousta lidí chce totiž, aby se Lásko točila. A točila donaty. Takže... Ještě se domluvíme. Auto je připravené. Ještě se domluvíme. Pokud chceš, aby Nelča zkoušela driftovat, házejte do pokračujeme. Do komentářů po tohle video a musíme jí společně všichni ukecat. Já se tak těším. Mě už to úplně chybělo. Vlastně celou zimu jsme jezdili jenom na konzoli a na sněhu, no, ale tak na asfaltu je to úplně něčem jinou. Hlavně ta vůně těch pneumatik, ježiši. Budeme teďka postavit trať. Nakonec jsme se rozhodli, že budeme dávat jenom osmičku, protože si chcem co nejvíc zajezdit. A ta osmička na Bentley tady v Kopřivnici je úplně to nejlepší, co může být. Nazdar, nazdar, tak to je on. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lak, vidím. Pojď, se rozhodně. No ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No ale tak jako když to nesedí, tak nějaká cena, co? To, ne, to ne, cenu ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí... Mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Uraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kde to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si svoje budoucí auto ověřit i ty. Ahojte. Čau. Čau. Bude driftování? Je to dobré. Tak to bylo včera jde. Jako myslím, že polo osa, ale jde tam úplně odsaď. Spíš. To je kardán. Uložení. To musíme ještě zahrát vyberet. No, tam nešel hned. A chceš to vůbec vidět? Chci. Tak ty se rozjedeš? Ne, ale podívej. Mám tam za jedna. Teď to nejede. No prostě to jede, když je tam jednička. Nevím, co mám dělat, pane bože. Otočím kola. A jdu ukrást jiný auto. Tak, Dery, pověz nám něco o tvém tripu do Itálie. Můj trip do Itálie byl rychlý, účinný a funkční. Na rozdíl od mého diferenciálu, který není ani rychlej, ani účinný a nově není ani funkční. Takže to jdeme teď vyřešit. Ty to jdeš vyřešit? Já to jdu vyřešit. My ti ukážeme ty 4 široky, co máš povolit a budeme se vsázet, jestli to spadne na hlavu nebo ne. Tak jo. Na to je tam ten držák, ne? Jaký držák? No, dal by se použít, podle mě. Jo, dal, ale rukama je to lepší. On jde rychle dolů. V rukách. Ten difer? Jo. Tak on jde dolů samospádem, ne? Takže, máme ráno. Já jdu teďka zkontrolovat ještě trať, jestli se nerozfoukali věci, vidím, že jste nějaké rozfoukali. Budu čekat na ostatní. Ty tréninky celkově na té Kopřivnici jsou proto, aby zkoušet si i úplně noví drifteři, jak mají jezdit. Bude tu dneska i Lenička, Dorian bude zkoušet, potom Michal Kubečka přijde zkoušet a spousta dalších lidí. Jinak taková novinka, dneska dorazí i FPVčkaři, kluci od nás, Trash Quad a Jiřík, a budou zkoušet testovací stream z dronu přímo.
a chtěli bychom to propojit i s normální kamerou. Já mám takovou vizi, že bych chtěl streamovat z akcí, točit to jakoby z mého pohledu nebo z pohledu někoho od nás nebo z pohledu nějakého jezdce a do toho to míchat s dronama. Takže pokud se všechno podaří, tak budeme dělat streamy, kde uvidíš přímo z pohledu jakoby řidiče nebo driftera a z pohledu FPV dronu. Ježku! Neměl jsi být v 7? Neutíkej! Neměl jsi být v 7? Kde? Tady! Tady? A v kolik jsem tady byl? Nevíš, že? Ty jsi tady taky v 7 nebyl. Já jsem tady od 6.40. Já jsem přijel pozdě, Ježku? Promiň. Ježku? Kolik jsi to měl být? No dřív trošku, no! Nám to na karose málo fouká turbo, musíme to volat. Tak jo, jsme po obědě a mám tady vedle sebe Nelinku. Mám dezert. A jdem jezdit. Já dám potom kameru Nelči samozřejmě, protože nevím, jak bych to udriftoval. A doufám, že zvládnem něco natočit. Začíná bourat. Ne, kamo, to bylo nechci. On chce z té 46 udělat saládas. Nechci. Jsem si to kolo podepsal. Dobré. Takhle dopadlo moje kolo. Ale styl, to jsme se fakt jenom lízli. Ale jsem se pak přitočil, jsem se lekl a kamo, mám se tam. Tak co? Tak jak? Na čo, projel jsem to poprvý v kuse. Jsi král? Jak se ti to líbí? Je to dobrý. Asi přestanu utrácet za hadry a začnu utrácet za gumy. Co neříkáš, že ti to neváří náhodou? Říkala, ale... A to máš papiňák tady, jo? Ty metříkovi vaříš večeři. Já jsem říkala, že mi to nevaří a mi to nevařilo. To až jak tady jezdili kluci s tím, tak to zavaří. Dneska gigantický pokrok. Neříkni nevaří, drží. Super. Spokojená? Plně maximálně. Já si myslím, že všichni byli docela v šoku, když tady dneska jezdí. Já taky trošku. Fakt? Ne, ale to mokro ti to pomohlo, že? Asi, no tak jako ráno jsem se učila jezdit na mokru a odpoledne jsem se učila jezdit zase na suchu, no nově. Skvělá práce. Takzvaně v kopru na mokru. A ty, Dory, co? Dobré. Spokojený? Velice spokojený, auto přežilo, teda vlastně. Má malý šrám. Má trošku šram, ale přežil. To je dobře. Takže příště jdem zas? Jo. OK. No, znači to moc netoč. Proč to nám točí moglo? To vůbec netoč. Proč? To není hezké. Jak to myslíš, že ne? No... Flexa. Flexa Racing? Flexa Racing. A co tam máš na strkáne? Na gang. Tenisaky. Tenisaky? No, 7 tenisaků. Styl. A jsou to aspoň vyhozné nebo nějaké obyč?
Ne, 160 nějak. 160 tuhost. Ale... Funguje to. A jsi zužil dnešek? Funguje to. Dobré? Bomba. Nejlepší. To bylo. Nejlepší. A jak hodnotíš dnešek, super? Bylo to boží. Jo? Sice trošku to počasí. No já si myslím, že je zase dobré, že na začátku, tam to už bylo první ježdění, tak bylo dobré, že všem to klouzalo, nebyli přehrocení. A pak na asfaltu. Že by museli být opatrnější, jo, že ten zrůst byl takový, jo, to možná jako tady z toho hlediska, jo, ale ne, asfalt je lepší, no. No tak to. Jak, a i když je pěkně, že, tak to počasí prostě je super, když svítí sluníčko a je teplo a je tak. Prostě fajn, no. A kluci hrozně moc hodnotili super, je to, že prostě to bylo takový volný. Jo, my jsme to chtěli, já to první. Tak jo, máme to za sebou, dneska to byl parádní den. Všichni jsme si skvěle zajezdili, všichni jsme úplně brutálně unavení. A dneska jsme dávali testovací stream, na který si zobrazilo 51 000 lidí, což je úplně šílené. Chtěl bych vám za to poděkovat. Chtěl bych poděkovat všem, co přijeli pomoct, přijeli zajezdit a užili si tenhle parádní den. Takže nevím, co mám o ní říct, já jsem úplně spokojený, šťastný. A teď jdem na garáž, jdem ugrilovat a příště se vidíme u dalšího ježdění. Zatím čau! We'll be right back.